jsem Jirka a po nějakých 19 se zabývám námořním jachtingem. Je to můj koníček, moje hobby, zároveň je to moje práce. Tady jsme na akci, kterou děláme pro Netland a je to taková fun regata, při který se utužuje kolektiv a je u toho velká sranda a vzrušení a napětí a všeho, co k tomu patří. Je to prostě velká zábava. Já jsem si v 10 letech přečetl první knížku o moři a od té doby chci být námořníkem. Když jsem skončil školu, tak jsem zkoušel dělat leccos jinýho, ale dal jsem výpověď, abych mohl odjet na moře. Myslím si, že posádky jsou spokojení, úžasná kombinace, slabý vítr, sluníčko, koupání, super.